No teeth. Nah. That's the greatest movement. Nah. Get out of there. I'm showering on 5 minutes. But it's a 6 minutes. What's it been? Ah, allez, drôle d'idée, drôle d'idée, on dirait depuis qu'il y a un rouge, c'est le vrai qui est juste les vacances à Grigny. Côté. Ah, tu as fait un canada. Oh, mon canada, Ludo! Après, je suis très triste, mais le roi est calé. Ah, tu vas bien. Ah, tardé. Ça va pas l'heure. Lui, c'est moi qui me prie, mon père. Ah, t'es dit, c'est pas le. Je vais faire un petit peu de la moyenne. Ah, je vais faire un petit peu de la moyenne. Je vais faire un petit peu de la moyenne. Je vais faire un petit peu de la moyenne. Je vais faire un petit peu de la moyenne. Je vais faire un petit peu de la moyenne. Je vais faire un petit peu de la moyenne. Do toho Angutan. Ano, a ještě na tom Norota Žimenu. A jak jsem jmenoval? Jak jsem ho pojmenoval? A ještě na tom Norota Žimenu. Jak jsem ho pojmenoval? Velmi. Čuji je Jirášek? Ne. Jmenoval se. Můžete se představit lénit. Jmenoval se. Ano. Jmenoval se Tomáš Jujt. Přežil jsem další 15 až do roku 1945, kde jsem zabil nějakého muže. Nebyl jsem moc slavný, jmenoval se Hitler Adolf. Spítem se na Itálii. No, nic nevěděl. To to uběhlo, ty. Že jo. Těch. 400 let. Naše hlito, pak jsem chrčil další nohu, ne? A teďka se s vámi. A ten jsem u tvýho pohodu nic neskýl. A u tvýho jsem byl taky taky nic neskýl. Nebyl. Ej, kecáš, vole. Když jsem tě sám chodil. Já jsem tě sám nic, ale zadržel mě. Kecáš. A dole ti na matku. Můžu tvýho pohodu? Ale ne, ne. Takhle, tam na historie. Hej, dáš na YouTube komentář? Ne. Na Facebook? Ne. Ale ne, ty ona. To je tak, že ne. Děkuji. Nechce paměti o svém mobilu. Stačí to na Facebook. Vše? Jo. Všechno.